Moc vás zdravím. Jsem bohyně, co píše do božského okénka na blogu Trioli a dohodli jsme se s Triolou, že začneme dělat videorecenze. Tohle je první video a hned vánoční, takže se obávám, že videorecenze to úplně nebude, nicméně nějak tu spolupráci zahájit musíme. Jak je vidět tady kolem, tak já Vánoce můžu, nevadí mi. Mám ráda ten fakt, že jsou lidi na sebe hodní, milí, přejou si hezký věci, hodně štěstí, zdraví, občas to myslí i vážně a taky se dávají dárečky. Bohužel pro ženský Vánoce znamenají multidisciplinární výkony, kdy ráno dekorujete byt, pak běžíte do práce, kde podáváte nadlidský výkony, protože není lepší deadline než konec roku. A když se vrátíte domů, tak připravujete věci na besídky, setkání, charitu, pečete a úplně někdy večer se ještě snažíte být strašně sexy a tak trošku využít tu vánoční atmosféru, kdy máte povoleno zapálit svíčky. Aby jsme se vůbec jako dostali k té části úplně, tak by bylo dobrý, kdyby celý den byl v komfortu. Čili o Vánocích, kdyby ženský mohly nosit sportovní podprsenku, velký bavlněný gaťky, legíny, volný triko a kecky, tak by byly nejšťastnější. Takhle náročný dny s něčím, co vypadá jako dentální nit, mám na mysli takový ty tanga, a případně s něčím, co jsou jako dvě kytičky a to má držet celý ty Ečka, Dčka, Fka na špagetových ramínkách, s tím prostě nevydržíte. A proto jsem si do videorecenze nechala od Trioli poslat tohle, což je něco, co nechcete najít pod stromečkem, ale upřímně je to něco, co vám pomůže se vůbec do toho období nějak prokousat a ve zdraví pod tím stromečkem ty hezké věci najít. Aby to tak nevypadalo, že je to jenom béžový, tak Triola tyhle supportive báječný podpůrný podprsenky dělá i v jiných barvách. Tuším v bílý, v téhle antracitový, nevím jestli v černý. Já jsem si pořídila tuhle béžovou a k ní kalhotky nízký a vysoký a pak ještě tuhle ve takovým jako šedivo-stříbrným antracitovým, to uvidíš. Já myslím, že to sluší, ne? A k podprsenkám jsem se ještě nechala zaslat kalhotky pro různé příležitosti. Kalhotky do kalhot, kalhotky do bokových kalhot, kalhotky pod šaty. To teď není vidět. Absolutně chápu, že před dědečkem, babičkou, tchýní, tchánem, dětma, sourozencema asi nechcete vytahovat něco takového, ale možná pod stromečkem by nebylo špatný najít tohle. A nebo tohle. A nebo všechny. Podle toho, jak vás má Ježíšek rád. A pak si sama vyberete, co vlastně byste u Trioli chtěla. Vřele doporučuji. Moc vám přeju krásný Vánoce, šťastný nový rok, spoustu dárků, které se vám budou líbit, ať už to bude cokoliv. A taky vám přeju hodně vděčnosti za to, že můžete být spolu a že pod tím stromečkem něco máte. Já osobně jsem už takový malý vánoční dárek dostala, minimálně pracovní. Triola mi nadělila spoustu spodního prádla, příležitost dělat videa a novou kámošku, který musím najít jméno. Loučím se s váma s gaťkama. Nechceš kafíčko?